Já jsem si ho poprvé posadil tady na nějakou řeku. Jsem myslel, jako, že budu plavat vždycky z jedné strany na druhou, abych nemusel plavat. Pak nakonec to vždycky vyšlo, že prostě plavání do prči zase na mě nefouká vítr. Pak to vždycky vyšlo, že prostě přeplavat to bylo rychlejší všechno. Tě. Teď jedu blbě, protože tím směrem, co potřebuju, tak mi nefouká vítr. Takže já teď jedu na přesně křižu. Jedu. Nevím. No. Jo, takhle, já jsem to vždycky pochopil, jako že tím couvám, že to je na couvání. Jo. Jo. Já tam mám toho druhého bose. Tak nějaký ten Elder něco. Takže já jsem se tam za ním přesunul, jakože si tam udělám někde poblíž základnu. Počkej, ty můžeš jakože kopat jeskyni? Právě no. Jo, takhle. No. Jasně. Nic, jasně. Já tu té báze, co tady mám tohle 100, tak jsem si tam kolem postavil zeď v tom smyslu, že jsem vlastně zvyšoval terén. A blbě, na druhou sakra. No, nad tím jsem přemýšlel taky, no, akorát prostě pak jak se přes něj dostanu já, no. Jo, takhle leda, no. Já mám nějaký ten bronzový asi na, nevím, na druhý, na třetí úrovni. No to právě, že se to časem rozvíje, tak na to jsem dojel, když jsem se teďkon stěhoval, ne? Tak já jsem se přestěhoval, jak jsem přijížděl lodí, tak ale blbec jsem si nevzal žádný vybavení, nic, prostě s prázdnou jsem jel. No a pak si říkám, tyhle, a já tady nemám nic, jako čím bych to opravoval. Tak jsem si tam někde ukutlal kamennou sekeru, ne, s tím, že prostě budu chvíli kudlat kamennou sekerou, než se tam natěžím dost, abych mohl opravovat. No a jak jsem tam takhle blbnul s tou kamennou sekerou, tak mě sejmuli. Tam nabije.